Zdravím. I když vypadám velmi mladě, tak nejsem ona generace, která v mládí vytáhla Bluetooth reproduktor, pustila ho na plné pecky, aby všichni v okolí slyšeli nějaký ten drsný rapový song, který je sprostý jako prase. Opravdu jsem netoužil po tom, aby všichni slyšeli můj playlist. Já jsem ona generace, která ještě používala Walkmana. Pokud nevíte, co to je, tak si to vyhledejte. A věřila tomu, že sluchátka jsou dobrá věc. Nikdy jsem tak neměl touhu pořídit si Bluetooth reprák, respektive jeden mám v kuchyni s tím, že ho ale používám jako rádio, abych si zkrátil čas během vyklízení myčky. Jinak jsem ale neměl potřebu pořídit si nějaký speciální cool Bluetooth reprák. Pak jsem ale náhodou zahlédl jeden, který si okamžitě získal mé srdce. Podle mého jde o jeden z nejstylovějších kousků, které můžete sehnat. Teď možná namítnete, že nejstylovější je JBL Pulse nebo něco podobného. A samozřejmě každý máme právo na svůj názor a každý máme jiný vkus. Ale všichni víme, že nejlepší vkus mám já a také mám vždycky pravdu. Takže když říkám, že tohle je nejstylovější kousek, tak je to nejstylovější kousek. Než se na to vrhneme, tak sdílejte, odebírejte, lajkujte a klikejte na zvoneček, ať vám neuteče žádné z mých videí, které mají Oscarové kvality, o tom není sporu. A teď už mi dovolte, abych vám představil jeden skvělý Bluetooth reproduktor jménem... Speciálně není tenhle repráček aktuálně v České republice k dostání, ale Amazon nebo eBay to jistí a dá se tam koupit za přibližně 1500 nebo 1600 korun. Určitě seženete levnější a výkonnější repráky, ovšem tenhle nejenže vypadá skvěle a na tom záleží, ale ještě má hromadu funkcí navíc. Dokáže například zastoupit budík, s tím, že ani není potřeba mít ho neustále připojený k telefonu, reprák dokáže zobrazit čas i bez něj. Pokud potřebujete noční světlo, tak není problém a samozřejmě si můžete nastavit nejen jeho barvu, ale také intenzitu. Tlačítka na repráčku nejsou jen na ozdobu, ale si jejich pomocí přepínáte režimy, upravujete hlasitost nebo volíte to, zda chcete přístroj připojit skrze Bluetooth, kabel, případně přehrávat hudbu z paměťové karty, kterou lze do repráčku vložit. Reprák vám dovolí zobrazovat hromadu nepohyblivých obrázků, ale i animací, na výběr je jich opravdu spousta. Do reproduktoru se nahrávají skrze přehlednou aplikaci a jak jsem řekl, na výběr máte ze stovek a stovek motivů, ať už jsou od výrobce nebo od uživatelů. Ale pozor, pokud máte umělecké nadání, tak i vy sami můžete vytvářet obrázky. Jak vidíte, já moc nadaný nejsem, ale nevadí, zkusil jsem to. Kromě toho si můžete vytvářet vlastní animace, což už je trošku fantazie a je to malinko zdlouhavější a prasnější, ale je to i zábava. A pokud jste nešikové jako já, tak si vytvořte třeba pohyblivý text obohacený o hromadu efektů. Jak jsem ale upozornil, nikdo vás nenutí k tomu, abyste si hráli na Picassa, což by stejně u mnohých z nás nedopadlo dobře, ale vybírat si můžete z hromady už předvytvořených motivů. Ale pokud jste šikovní, tak svá umělecká díla samozřejmě můžete zpřístupnit ostatním. Dále repráček nabídne například odpočet, změří okolní hluk, i když není to asi úplně přesný údaj vhodný pro vědecké účely. Repráček můžete používat i jako výsledkovou tabuli, pokud budete pořádat nějaký velký sportovní turnaj. Plus si můžete nastavit to, že se upozornění z mobilního telefonu budou ozývat i z reproduktoru. Bavili jsme se o tom, že vám reproduktor ukáže, že neumíte malovat, ale pozor, on vám také dokáže, že nemáte hudební nadání. Dovolí vám totiž, abyste si vyzkoušeli to, jaké je být DJem nebo například hudebním skladatelem. Překvapení, tohle mi také nešlo a lidé ve vedlejším pokoji z mého počínání nebyli úplně nadšení. Reprák myslí i na ty, kteří nemůžou usnout, takže nabízí několik uklidňujících songů, které by vám měly pomoci s tím, abyste nemuseli 2 hodiny počítat ovečky. A teď se pobavíme o jedné věci, která není u repráku moc důležitá, a to je kvalita zvuku. Samozřejmě je to ironie, na tom záleží nejvíc. Zkusím vám kvalitu zvuku trošku zprostředkovat, ale berte v potaz, že jsem nahrával zvuk přes malý mikrofon, ovšem představu si i tak asi uděláte. Na velké party to úplně není, ale na takový příjemný domácí poslech to určitě bohatě stačí.
Přiznávám, že jsem si repráček pořizoval hlavně kvůli tomu, že jsem geek a hrozně se mi líbily ty pixelaté animace, ale nakonec jsem byl mile překvapen, co všechno tahle věc umí. Koupit tak rozhodně doporučuji.